Dobrý večer, milí přátelé. Já vás vítám na mimořádném vysílání ze španělské Marbaji z Andalusie, to je jižní část Španělska. My jsme tady večer teďka na procházce a já vám chci ukázat, jak to tady žije a že i tady jsou takové křivolaké uličky jako na Starém Městě. Tak pojďte za mnou, už jsem to tady trošku prochodil. To je z doby, kdy tuhle část obývali Arabové, tak aby se vyhnuli těm slunečním paprskům, tak jsou tady takovéhle úzké uličky. A je to tak trošku labirint a uvidíte, kde za chvilku vyjdeme na krásném náměstí, které se jmenuje náměstí pomerančovníků, španělsky Plaza de los Naranjos. A hned to za chvilku uvidíte, slyším nějakou zvonkohru. Tady za chvilku tam budeme. Mám radost, že se mi podařilo tady to natočit tohleto video, nebylo to úplně jednoduché. My jsme tady sami, je to rodinný výlet, takže ale i tak teďka mám na to chvilku to tady natočit a ukázat vám tu nádhernou atmosféru, jak to tady v Marbeji je, jak to tady žije ve Starém Městě. Tak tohleto je náměstí pomerančovníků, Plaza de los Naranjos. A já se tady takhle vidíte, tady je živá socha. Tu před chvilkou kluci se tam fotili. A já když takhle půjdu tady kousek dál, tak to se mnou uvidíte. Je tady úplně nádherně. Je to krása. Lidé jsou tady elegantně oblečení. A podívejte se, tady je tuším, to je Juan Carlos, bývalý král. Dneska už je Felipe, jeho syn. A tady ta nádherná, tohle nádherné náměstí a ta atmosféra, která tady teďka panuje, je neuvěřitelná. Juan Carlos byl jeden z těch, který vyvedl Španělsko ze frankistického režimu. On byl v tom přerodu vlastně té diktatury na demokracii a moc se mu to podařilo a Španělé ho za to mají velmi rádi, nebo měli. Tak ještě se podívejme tady nahoru. Tamhle jsou sluneční hodiny. A pojďme ještě kousek zpátky tady dál. Před chvilkou jsme tady chodili s klukama, tak se tady ještě projdu. Já půjdu tady dolů teďka. Tady vidíte pouliční hudebník, saxofonista. Tak pojďme tady kousek dolů. Zase tady vstoupíme do úzkých uliček, tady je kostelík. To je láska Kristova, Kofradia, to je bratrstvo lásky Kristovi. Tady ta náboženská bratrstva jsou velmi typická tady ve Španělsku, tak se budeme snažit tady nakouknout. Ano, vidíte, tam jsou typické oděvy, tady andaluské, ta Panna Maria, nevím, jestli to je dobře vidět, i Kristus. My půjdeme zase kousek dál tady. Vidíte, já se tady musím vyhýbat, ale i tak se to dá. Tak pojďme tady uličkami dolů. Tohle je ulička, kde je hodně obchodů a restaurací. Jak jsem říkal, tady se lehce ztratíte, ale vzhledem k tomu, že to je na kopci a dole je přístav, tak když jde ulice dolů, tak určitě to vede směrem k přístavu. Pojďme tady kousek dolů, níž. Pojďme ještě trošku zažít tady tu krásnou atmosféru. Jinak tady zní všechny možné jazyky, hodně angličtina, občas i němčina. Je vidět, že turisté se sem vrací a že to tady opět začíná žít. Všichni mají takové krásné, veselé barvy. Teplota je
27 stupňů, takže tady není příliš horko. Tak a pojďme tady kousek dál. Ještě tady zahneme doleva. Za chvilku budeme na hlavní třídě, která rozděluje část, která vede k přístavu s tou částí, která vede do Starého Města. Teď se nacházíme ve Starém Městě. Tak tady vidíme zmrzlinárnu a typické cukrárny. Enrique del Castillo. Tak zkusíme zabočit doprava. A už jsme na hlavní třídě, jak jsem říkal. Tady už potom, vlastně, kdyby jsme přešli dál, tak se dostaneme dolů do přístavu. Tam je promenáda, jak to bývá ve španělských městech kolem moře. A je to tam moc pěkné. Tak přátelé, tohle jsem pro vás natočil, abyste se mnou zažili tady večerní Marbeju, tuhletu nádhernou atmosféru. Mějte se krásně a až se vrátím, tak touky budou samozřejmě pokračovat. Budou dále plavby do Čertovky a další procházky a už se na vás moc těším. Tak tady u té sochy, snad podle Gaudího, jestli jsem to dobře četl někde, voda není pitná, ak vano potable, tak se s vámi rozloučím. Tak ahoj, mějte se hezky.